Zpříjemnit chvíle seniorům, připravit dětem zábavný program nebo pomoci při stěhování. Takový je program 30 mladých lidí, kteří přijeli pomáhat na Valašsko v rámci dobrovolnické práce ADRY. Dobrovolníci jsou nám nápomocní jak ve společenských akcích, tak i že vyvážejí klienty ven na procházky, na pokojích jim čtou. Hana Češková z Jablunky studuje sociologii. Organizace adráckých brigád je pro ní dobrou praxí a zároveň příležitostí, jak pomáhat druhým. Člověk tady dává něco ze sebe, něco druhým a zároveň si myslím, že i ti druzí dávají něco jemu, že je to takové naplňující. Dobrovolníci pomáhají zcela zdarma, pouze za stravu a ubytování. Přesto mnozí vážili cestu do Valašského Meziříčí z míst vzdálených stovky kilometrů. Přišla jsem z Martina ze Slovenska a zajímá mě to, protože dobrovolnictvo obohacuje člověka a člověk má možnost trávit jinak čas než v škole. A vlastně poznám tu ještě veľa ľudí a ten čas môžem tráviť aj s nimi a spoznávať proste nové veci. Na dobrovoľníky sa každoročne teší i deti z Mezříčského azylového domu pro matky s deťmi. Letošný program byl ve znamení indiánskych her. Dostal som sa sem vlastne tak, že ma pozvali vlastne kamaráti, priatelia, že sa niečo také koná. Tradičním příjemcem dobrovolnické pomoci je Mezříčské kojenecké a dětské centrum. Protože už za několik dnů zde budou zahájeny rozsáhlé stavební úpravy, adráci pomáhají s vystěhováním do jiných prostor. Potřebujeme naši ADRU tomu, aby nám pomohli k úplnému vystěhování veškerého nábytku, takže tu pomoc ADRY velice uvítáme a jsme na ní natěšení. Mnozí z mladých lidí se brigád zúčastňují opakovaně. Jedenkrát jsem byl na takéto akci, zapáčilo se mi tu, chtěl jsem kusok pomoct. Pomoc druhému je pěkný pocit, který každý určitě pozná a to je v podstatě i to, kvůli čemu jsme tu my. Prázdninové brigády organizuje každoročně dobrovolnické centrum ADRY ve Valašském Meziříčí, takže za rok opět nashledanou.